Za mě určitě třeba být odvážnej a co je třeba, co mě taky trvalo nějakou dobu, vlastně jakoby pochopit, že v podstatě žádná jistota neexistuje, krom tý, že jednoho dne asi opustíme tady tuhle naši tělesnou schránku, víc jistot už jakoby nevnímám, takže já tomu říkám spíš naučit se surfovat prostě na vlnách toho jakoby života. Jo, a k tomu to chce prostě odvahu. A být odvážnej neznamená jako nebát se, ale naučit se s tím strachem nějak jako pracovat a umět to přetransformovat v nějakou jakoby tvořivou energii. Já jsem takový celoživotní kaskadér, že vlastně co mi zajímalo, do toho jsem vždycky skočil po hlavě. Ne vždycky to třeba dobře dopadlo, ale díky tomu mám docela dost zkušeností a vzhledem k tomu, že jsem ještě jako bík, takže takový tvrdohlavej, takže když mi někdo říkal, to nedělej, to jsem zkoušel, to nejde, tak jsem to vlastně nikdy neposlouchal, vždycky jsem to jakoby zkoušel a kolikrát se třeba ukázalo, že to i jako nějakým způsobem jako jde. Je to o úhlu pohledu, no. Já mám téměř 20-letý zkušenosti v oboru dřevostaveb, kde jsem začínal dělat spíš jako klasický velký dřevostavby, různě po světě, stavili jsme jak college, tak třeba velký hotely v Alpách. Když jsem jako odešel, udělal jsem si vlastní firmu, hodně jsem stavěl menší dřevostavby, hodně jsem se věnoval jako půdním stavbám. Prošel jsem vlastně i přes přírodní stavitelství, takže jsem postavil i nějaký stavby, co se týká jako z těch přírodních materiálů. A v podstatě dneska se věnuju především tady těm mobilním ostrovním barákům a tajným houseům, který mi dávají asi jakoby největší smysl. Zároveň vnímám jako i velký zájem, velký boom vlastně v dnešní době o tenhle typ staveb a to jak z důvodu vlastně i byrokracie, která tím, že je to mobilní, v podstatě nemusí být tak přísná, takže se vlastně tímhle způsobem stává dostupnější bydlení pro lidi, kteří si třeba nemůžou v dnešní době dovolit postavit nějaký větší barák. Docela dlouho mi trvalo, než jsem vlastně zjistil na to, že nechci dělat jako řemeslníka, ale raději budu dělat jako produkt, protože to je stav, kdy se ten člověk může víc jako uvolnit právě do té tvořivosti, tak to může být mnohem radostnější jako proces, který mi dlouho scházel jako v tom životě, kdy to bylo vlastně práce, práce, práce. A teď je to pro mě jako tvorba, tvorba, tvorba. A je to na rozdíl od práce, která vlastně člověka vybíjí, tak ta tvorba dokáže člověka vlastně jakoby nabíjet. Takže hledám celoživotně jakoby balanc a poznávám sám sebe skrz třeba i tady to stavění, zatímco třeba i to přírodní stavění nebo práce s tou hlínou vnímám jako hodně terapeutickou. Takže z tohohle důvodu jsem radši přešel na tvorbu produktů, nežli dělání jako řemesla. A já hodně vnímám budoucnost v tom, že vlastně se budeme od té globalizace ubírat zpátky k té lokálnosti. A sám se dost zajímám o nějaké jako soužití a komunitní v podstatě žití a dává mi velký smysl vlastně vytvářet něco společně, už společně prostě odhospodařovat nějakou jakoby půdu a nějaká jako sdílená ekonomika, takže za mě určitě bude přibývat vlastně lidí, kteří budou chtít žít tímhle tím způsobem pospolu a dokážu si představit, že může někdo koupit pár lidí dohromady nějaký pozemek, kde si můžou postavit ty tiny housy, ale zároveň se můžou jako stěhovat podle toho, jak se vyvíjí dál jejich život, můžou si vzít ten barák, můžou se odstěhovat zase třeba do jiné komunity a můžou takhle svým způsobem i ze svým barákem jako v podstatě měnit místa, což mi přijde jako krásný koncept pro mnoho lidí. Tenhle ten barák jsem stavěl v podstatě z lokálních materiálů, protože i to mi dává velký smysl, respektive nedává mi vlastně smysl to, co jakým způsobem se dneska vlastně distribují a přepravují všechny ty materiály a než vlastně člověk vůbec jako si někde koupí ve stavebninách, kolik to ujelo různých jakoby tras a všeho, což mi přijde jakoby šílený. A zároveň to nejsou kolikrát jako i non-toxic jako materiály. Takže jsem volil vlastně přírodní lokální zdroje, což není takový problém, ty základní v podstatě materiály na stavbu takovýhleho baráčku jsou dřevo, kulatiny v podstatě, který jsem vytěžil tady z lesa, za kopcem, sláma, kterou mám tady od místního hospodáře z pole, jíl, který je kousíček tady odsud a písek, který je tady z řeky.
A vlastně chtěl jsem v podstatě jako ukázat, že to jde i tímhle tím způsobem, že se dá stavět jakoby z lokálních zdrojů, že i kdyby prostě došlo k čemukoliv tady, což jsme mohli taky zažít v podstatě při té koroně, že vlastně nebylo moc materiálu, byl nedostatek vlastně materiálu na trhu, že se dá stavět z těch jakoby lokálních zdrojů. To je dneska velice důležitý a prospěšný pro lidi vlastně spočinout chvilku v klidu v té přírodě, kde se energie člověka vlastně tak nějak jako sklidní, člověk může jít jako hloubš do sebe a v podstatě začínáme se zpomalovat a víc jako naslouchat a víc se propojovat na rozdíl od města, kde vlastně furt na nás všechno jako vyzařuje a ten hluk, který začneme v podstatě za nějaký čas odfiltrujeme, ale tím se stáváme vlastně znecitlivělými. A vnímám, že vlastně čím jde člověk hlubš do přírody, čím více ponoří do té přírody, tím se stává jako citlivějším a senzitivnějším na vnímání všech těch okolních věmů, který vlastně dneska dost, jako bych řekl, v té společnosti postrádám. Každý vlastně jede ten svůj krysí závod, v tom kole běží a má ty klapky na očích a nevidí, co všechno se děje kolem. Zatímco když člověk jako v podstatě lidi, co sem hodně přicházejí třeba i z měst a vlastně v tom prostoru tak nějak jako spočinou v té přírodě, tak je vidět, jak pozvolně se uvolňujou, zpomalujou, rozzařujou a zároveň se rozvnívávají. Vnímají mnohem víc ty krásy toho všedního života, který normálně vlastně v tom dneska schonu a stresu vlastně nevidíme.